Krásný den, zdravím vás z letošního ročníku Zahrada Věšky Jaro 2018. Právě se nacházíme na parkovišti, které už teď ráno začíná praskat ve švech. Jak můžete vidět, tak už takhle brzy po ránu je tady spousta lidí. My prodáváme hodně ovoce a méně známé ovoce, tak prostě takový obyčejný věc jako třeba rybíz nebo josta a podobně. To pěkný a hlavně hodně peněz se tady dá utratit. Každý rok, myslím po 20. Jezdíme pravidelně, takže my už víme, co můžeme očekávat, takže jsme spokojeni. Budeš jezdit traktorem? Jo, náš taťka totiž má zetora a to prodá a bude mít nějakého menšího. Já jsem domácí, mě se tady líbí furt. Tak jsem potřeboval tady náhrou kvítka a tady kvítka na zahradu. Nejsem zde poprvé, jsem zde 5. rokem a letí to jak voda. Máme tady borůvky více druhů, jo, každá odrůda dozrává v rozdílném období, takže vždycky doporučujeme od té nejranější až po tu nejpoznější, protože všichni kvetou vlastně stejně, takže si vypomůžou. Vy máte dokázaný ten projev toho většího množství plodu a zároveň vlastně berete déle úrodu celé léto, což je úplně to nejlepší, co může být. Měli jsme to sem kousek, protože tady máme 2 kilometry ze Zlobic. Manželka šla spíš na ty květiny, já jsem doprovod. Byli jsme tady loni a nadchlo nás to, tak jsme sem proto přijeli a i dneska. Hrozně moc lidí a když se podívám na ten sortiment, tak je pěkný a to takže líbí. Je to zahraniční s dlouholetou tradicí, víceméně bylinky a takové ty menší věci pěstujeme sami. My se zúčastňujeme tady těchto výstav každoročně, jaro a podzim. Lidi jsou spokojení, zákazníci se nám vracejí a to je pro nás největší podstav. My jezdíme v podstatě každý rok, líbí se nám tady. Prodává se drobné ovoce a různé věci. My jsme tady regionálně víceméně tady v okolí. My máme maliny, ostružní, takový specializujeme se spíš na to drobné ovoce, takže to se lidem líbí. Jo. Vidět můžete nejenom sazeničky a rostlinky, ale také krásnou výstavu pohádkových postav, kde vidíte třeba Popelku, šípkovou růženku, krásku a zvíře, červenou karkulku nebo makovou panenku. Příprava jako taková, jako realizace, trvala 2 dny. Příprava jako technická, nákresy a tady to trvalo celou zimu. Na přípravě těch expozic se podílelo 7 lidí plus lidé z vesnice. Já mám nejradši krásku a zvíře. Bylo to náročné pro nás, protože nám chybají lidé, asi jako všade, ale nakonec jsme to zvládli, i když jsme teda pracovali dlouho do noci. Připravili jsme pro nich bohatý doprovodný program, vystupí ještě Stříbrňánka a veľa kapel, takže pro dětičky máme přichystané dílničky dětské, dětský svět, skákací hrad, takže se tu vyblbnu aj nejmladší. Letošní výstavu Zahrada Věšky Jaro 2018, která je tu pro vás do neděle 6. května, prostě musíte vidět. A touto výstavou letošní program rozhodně nekončí, protože už 1. srpna se můžete těšit na další výstavu. Tentokrát však s názvem Zahrada Věšky léto 2018. Vyrazte tedy autem či pěšky na Zahradu Věšky.